Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak otevřít vámi vytvořený HTML soubor ve vašem počítači, tak abyste si danou HTML stránku mohli jednoduše zobrazit. Jako první věc tedy otevřeme soubor s vaším kódem pro stránku, v mém případě toto udělám v poznámkovém bloku a zde v levém horním rohu klikneme na položku soubor. Zobrazí se nám podmenu a následně zde vybereme položku uložit jako, tímto se nám zobrazí průzkumník souborů, zde si tedy náš soubor pojmenujeme a jako příponu zde zadáme .html. Dále zde rozklikneme výběrové pole u položky uložit jako typ a zde vybereme možnost všechny soubory. Pokud toto máme, klikneme na tlačítko uložit. Tímto nám tedy vznikl náš HTML soubor. Proto aby jsme tento soubor otevřeli, tak na tento soubor klikneme pravým tlačítkem na myši, zobrazí se nám podmenu a zde najedeme na položku otevřít v programu. Následně se nám zobrazí webové prohlížeče, ve kterých si daný soubor můžeme otevřít. Pokud zde žádné prohlížeče nemáme, tak klikneme na položku zvolit jinou aplikaci, kde si tyto prohlížeče následně vybereme. Takže zde klikneme na daný prohlížeč, tímto se nám otevře prohlížeč s naší webovou stránkou, kterou jsme vytvořili. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.